Z kumavky dáme oxid mědnatý. Přidáme kyselinu dusičnou. Zahřejeme. A pozorujeme chemickou reakci, kde vzniká modrý dusičná mědňatý. A zahříváme až do odpaření veškeré vody. V zkumavce zůstal pevný dusičnan mědňatý. Oxid mědňatý reaguje s kyselinou dusičnou. Tato reakce je dvojná záměna. Příprava soli. Do vody v kadince dáme hydroxid vápenatý. Zamícháme. Připravili jsme vápené mléko. A sůl. A sfiltrujeme. A získáme vápenou vodu. Vápená voda je průhledná. Do vápené vody vydechujeme oxid uhličitý. Pozorujeme vznik bílého zákalu, vzniká nerozpustný uhličitan vápenatý. Oxid uhličitý reaguje s hydroxidem vápenatým. A vzniká uhličitan vápenatý a voda. Uhličitan vápenatý je ve vodě nerozpustný.